Jau. Sličonec jel rýmat. Jo, za 4 hodiny, no, odjíždí už. Žádní strážníci, což je super. Oni jenom kontrolovali jenom dneska na náměstí. Tak já doufám, že nepřijdou zase. Hej. Nepřijdou zase. Vypadá to, že už ne. A vypadá to, že už ne. Že se nám zaplní úložiště už teďka, hej. To už doufám, nám to vydrží, jo, to už by mohlo vydržet už. Už to jde za 3 hodiny, už to odjíždí. Cože za 3 hodiny už to odjíždí, no, za 3 hodiny, no. Já doufám, že to nejsou strážnice na těch motorkách, ale ne, to jsou jiní. Jsou harlejkáři, jo. Harlejkáři, jo. Ježi. Já nevím, jestli má, už odjíždí, jo, už odjíždí malá Moravka, jest. Už to jde se tam vzadu, ale to jde se šest. Tam to jde se šest, Jo a pokud chcete další kraviny, tak experimenty, jako je podobné kraviny, co dělám já. A už se rozjíždí. Teďka to bude prda. Kam to doletí až, hej? To zajímalo. Tak. Přesunuli jsme se dál. A musím nabrat tu rychlost, musíš. Jeď, dělej, přidej. Přidej tu rychlost, Zošanku.
přinejvíc, když nemůžeš, jak se to zpívá, když nemůžeš, tak chvíli, ne? To teďka. To byla trošku velká prda. A je po zastřešce. Ale sílu to mělo. Ono se to jenom trošku nahnulo, jakoby. Tak to byla dobrá prda. Ty král. Až se rando. Ty vole, ale to nějaká je zničená, ty krása. Jejeje, to byla prda. Ona to se nechcela zase zaustřit. Počkej, mě stočku. Obdálit možná. Ukáž. Ten to měla být. Ty vole. Ty král. Zde už asi nebude nabít písanka asi. No. Ty krása. No ty vole. To má jakou silu ten vlak. Já jsem myslel, že on se jen trošku nakloní, ale ne, on se rozděl a normálně bim do toho, hej. No ty.